Pro řešení mimořádných událostí má každý vyspělý stát připravený systém, který garantuje, že budou provedeny záchranné práce a likvidační práce. Záchranné a likvidační práce nemůže zvládnout jedna záchranářská organizace. Při těchto pracích je třeba využít síly a prostředky, zkušenosti, odbornost a především kompetence různých subjektů. Veškerou činnost je třeba koordinovat. K tomu je v České republice vytvořen integrovaný záchranný systém. IZS je systém spolupráce a koordinovaný postup záchranářských a dalších subjektů při přípravě na mimořádné události a při provádění záchranných a likvidačních prací. Složky integrovaného záchraného systému se dělí na základní a ostatní. Jsou složky, které působí na celém území státu. Jsou nepřetržitě v pohotovosti a zajišťují provoz a obsluhu tísňových telefonních linek. 150, 155, 158, 112. Patří sem. Hasičský záchranný sbor ČR a jeho jednotky požární ochrany. Jednotky požární ochrany zařazené do plošného pokrytí kraje. Jednotky sboru dobrovolných hasičů obcí a podniků a Jednotky hasičských záchranných sborů podniků. Zdravotnická záchranná služba. Policie čr. Koordinace základních složek zaručuje, že bude jakákoliv tísňová zpráva předána příslušné složce i při nesprávné volbě čísla tísňové linky. Jsou složky, které poskytují tzv. pomoc na vyžádání při záchranných a likvidačních pracích na základě předem uzavřené dohody s hasičským záchranným sborem kraje nebo ČR nebo jinou základní složkou IZS. Patří sem vyčleněné síly a prostředky ozbrojených sil Armády České republiky. Ostatní ozbrojené bezpečnostní sbory, například Městská policie. Ostatní záchranné sbory, například Báňská záchraná služba Orgány ochrany veřejného zdraví Havarijní, pohotovostní, odborné a jiné služby, například komunální služby Neziskové organizace a združení občanů, která lze využít k záchranným pracím, například vodní záchraná služba, horská služba, speleologická záchraná služba, združení hasičů Čech, Moravy a Slezska, Český červený kříž, svaz záchranných brigád kinologů. Další subjekty.